Zdravím vás z královského apartmá hotelu Royal Ritz v Brně. Mým snem vždycky bývávalo přednášet a fotit v nádherných prostorách historických budov. A tento sen se mi splnil díky báječné charismatické Kateřině Šiloserové, fotografce, která svou práci dělá zvláštní, která ji dělá srdcem. Pamatujte tak, že cokoliv si dokážete představit, to dokážete uskutečnit. A jak je ten váš sen, který stojí za to realizovat?